Ahoj děti, stranu nadepsanou čtyři, prázdný obdelník, dokončíme čtvrtým cvičením. Tak, přečteme si zadání, prosím. Možná, že jste tohle zapomněli. Tak jak jste to přečetli? Přečti sloupce a počítej. Takže ve sloupcích jsou příklady, no a my bychom se měli na to trochu připravit. Využijeme tohle interaktivní cvičení a tady už je pět rychlostí, takže my si to ukážeme, jak to budeme dělat. Objeví se příklad, vy ho vypočítáte a potom se objeví výsledek. Vy se to pokuste vypočítat dřív, než se objeví ten výsledek. Já vám ty příklady budu také číst a budu vám také říkat ty výsledky. Tak jdeme na to, zkusíme to nejrychlejší, ano? Tak. Jedna a jedna. Jsou dvě. Dvě a dvě čtyři, stačí říct výsledek. Jedna a dvě. Tři. Dvě a jedna. Tři. Jedna a tři. Čtyři. Jedna a jedna. Dvě. Jedna a 3, čtyři, Jedna a dvě. 3. Tak to by stačilo na rozcvičení vrátíme se sem do příkladu. No a pokud jste stíhali, skvělá práce, bylo to na tu největší rychlost, ale tady vám dám víc času. Takže ještě jednou, tři a jedna a stačí, když řeknete výsledek dřív než já. Tři a jedna jsou čtyři. Jedna a dvě jsou tři, dvě a dvě jsou čtyři, dvě a dvě. Ano, to už tady bylo, jsou čtyři. Jedna a tři. Čtyři, jedna a dvě. Tři, jedna a dvě. Tři, jedna a jedna, dvě, dvě a dvě, čtyři, jedna a jedna, dvě, dvě a jedna, tři, tři a jedna, čtyři. Tak, stíhali jste. Pokud ano, skvělá práce. Pokud ne, nevadí, klidně počítejte pomaleji, hlavně když je správný výsledek.